Vítejte u dalšího dílu z opravy amerického rádia Philco T127A. Nyní si uděláme takzvaný test opraveného rádia. Jedná se opravdu o americké rádio General Electric, vyrobené v roce 1967. Tohle je opravdu celoelektronkový přijímač. A těch elektronek jsou tam čtyři. Jak slyšíte, tak rádio má velice dobrou citlivost a velice dobře se poslouchá. Až na ten přidřený reproduktor, ale jak je slyšet, tak už se asi rozdíval, protože nehraje špatně. Zde máme kolečko hlasitosti a knoflík. Tam zapni, stiskem vypni. Velice zajímavé americké řešení, to se málo vidí. Jak americké, páni. Velice citlivé, tohle je rádio. Na to, že staré má velice dobrou citlivost. To rádio hraje velice báječně. No, a nyní se podíváme dovnitř, jak rádio vypadá ve vnitřku a jak nám krásně svítí elektronky. Jak vidíte, rádio je opravdu elektronkové, je tam 5 elektronek, takže klasika, jednopásmová, americká klasika. Elektronky jsou tam 5, jak vidíte. Takže můžeme si něco říct. Jsou tam jako elektronky 12, B6, myslím BE6, pak 12, BA6, 12 AV6, 50 C5, to je audio, a 35 V4, usměrňovačka. Musím také říct, že tohle radio nemá žádný transformátor, takže se jedná o hot šasí. Now you can listen smooth radio from the UK. A different corner. I'm Angie Greaves. Hope your Thursday has been a roaring success. I hope that everything you wanted today, you got it. Got the perfect song to help you wrap up those last few jobs of the day. Gonna hear from Carly Simon and also Lionel Richie soon. Jane Stewart's been straight in on the... No a nyní si můžete krásně vychutnat, jak tu svítivost elektronek. Podívejte se, jak nádherně svítí, no není to paráda? A jak nádherně voní. Proto mám rád elektronková rádia. Připomíná mi to dětství. Pamatuji si, jak jsem vždycky koukal za ty rádia, za zadní stěnu a jak jsem koukal, jak to tam svítilo. No páni, na to se nedá zapomenout. No a nyní se musíme podívat, bez čeho bychom se neobešli. Americké rádia totiž fungují na síť 110 V. Jak vidíte, zde mám svůj step-down transformátor. A nyní se podíváme, jak ten transformátor vypadá zevnitř, ale nebudeme ho rozdělovat. Jak vidíte, v transformátoru můžete vidět klasický lineární obraz transformátor. Ten dole vpravo. Takže máme síťovou zástrčku ve zdi na 230 V, to je klasická anglická zásuvka. 240 V prochází transformátorem a ze sekundárního vynutí nám jde 110 V, stejnosměrný.
Ten můj transformátor vidíte dole, tu plastovou mrchu. No a 110 V nám vlastně jde do amerického rádia, které je bohužel na 110 až 130 V. Takže doufám, že jste tomu porozuměli. So hopefully everyone is understand what I mean. Okay. Jak vidíte, jedná se o klasický design ze 60. let. Rádio je kompletně plastový, není to žádný bakelit. Takže klasické ergonomické. Zadní stěna je ze sololitu, jak vidíte, ve kterým jsou dírky. Ten je docela pěkně rozpálený. Dívím se, že to rádio nechytlo. Ale nechytlo, hrál jsem s ním víc než hodinu. Nyní dole můžete vidět Made in USA, dole vlevo, pozice elektronek a oprávnění k servisu. Takže vidíte opravdu, že se jedná o americké rádio, že to není nějaký evropský bastl. Paráda, co? No a nyní si vychutnejte rádio ze všech pozic, no, tak koukejte. No a to už bude asi všechno. Takže jestli se vám tohle video líbilo, dejte mi like, doporučte mě kamarádům a dejte mi subscribe a mějte se krásně v dalším videu. A děkuji za zhlédnutí. Čau.